Lidé bez domova měli opět šanci očkovat své čtyřnohé přátele proti vzteklině a zákeřným chorobám v areálu noclehárny v Michli. Lidé bez domova o tuto akci zájem mají, protože pro ně běžné služby veterináře jsou cenově naprosto nedostupné. Ale zároveň pro ně jejich pes je vždycky tím nejvěrnějším a nejbližším tvorem, kterého mají a jsou schopní oni sami nejíst, ale toho psa nakrmit. Takže na tuto akci reagují velmi pozitivně. Dozvěděl jsem se od kamarádů, od známých, jo, a přišel jsem jí kvůli preventivní prohlídce a takhle, jo. Letos se nám nevyšlo na to, aby jsme mohli nechat očkovat tak u veterináře, tak jak jsme chodili předtím, tak známa mi právě řekla, že něco takového existuje, že pomáhají lidem bez vlastně, když nemají peníze. Kvůli kontrolám policajtů, aby mi mě zebrali. Největší hrozbu představují nelegálně dovezení psi z Rumunska či Bulharska, kde je vzteklina velmi rozšířená. Reálně moc neexistují hranice, takže se dřív nebo později může stát, že někdo přiveze psa, který tu vzteklinu skutečně mít bude. A pokud bychom přestali očkovat, tak se může stát, že to dopadne jako u lidí se spalničkama. Kromě vztekliny je očkování zaměřeno na další nemoci, jako jsou psinka, hepatitida a parvovíróza. Právě poslední jmenovaná patří mezi nejzákeřnější viry, které se rychle šíří. Parvovíróza je právě docela velký průšvih, protože to je onemocnění, které je z 90% smrtelné, takže když to ten pes chytí, tak na to pravděpodobně umře. Součástí očkování je i čipování. Díky němu se podaří najít zatoulaného čtyřnohého mazlíčka. Kromě toho lékaři z čipu zjistí, kdy byl pes naposled očkován. David Vilček, Televize Praha.